Ale to byl začátek, protože potom na stahování knížek to zvlášť normálně počítač. Ahoj. Čau. Ahoj. Vidím zuby z pivu. No. Pavle, z pivu. Jsi tam zapomněl. No, jsi tam zapomněl. Oni tam spadli. Jo, to je Helen. Já jsem Helen. A už to nešel. No, to se nestratě. Já jsem zažíval život. A tak přemýšlím jako o tom, že... Ale to s těma lejama děláte, vole, na srdce mě, vole. Nebo bude špatně. To nebude. To bude něco jiného. Představte se. A teď vy to tak světe, vole, co hru. A to už včera je, o čem, co má. Já tam chodím, malý, a metr. Rakučákovi. Máš tam softu? Máš tam softu? Ale to jsem koupil privátní. Tam jde potom jenom o to naobojit nějakou adresu. Abych ti mohl domluvit chlapa, který by ti to... Přemýšlím o tom, jestli to potřebuju v tom baráku a to.